Dobrý večer, čtvrtý taneční večer Stardance a Paso Doble, jak se vám dneska tancovalo? Dobře, skvěle, my jsme zatančili tak, jak jsme chtěli, jak jsme se to naučili a atmosféra tady dneska byla jako skvělá, tak jsme si to užili. A měli jste originální rekvizity, kdo to z vás vymyslel? No, my jsme původně totiž měli stolek a židli, jenomže bylo nás víc, takže nakonec jsme vymysleli prostě sudy, že to bude něco jiného. Pivo bylo, myslím, od začátku a karty, to jsme nějak přidali, ani nevím. Přidali, no. Nějak to vzniklo. A Paso Doble vlastně patří k nejtěžším latinskoamerickým tancům, jak dlouho jste ho trénovali? Nebo co bylo pro vás nejtěžší? No, nejtěžší byl úplně ten postoj, takový ten klasický, kdy pánev jde dopředu a ono to opravdu není jako, není to jednoduchý, krokově je, ale tím postojem, tou technikou ne. Já nevím, jak dlouho jsme Paso Doble trénovali, 3-4 týdny, no. To byl čtvrtý tanec, takže to už byla ta poslední vlastně fáze trénovací. A když jste stáli na konci v těch kuželích světla, co se vám honilo hlavou, počítali jste s tím, nebo jste si říkali, ne, dneska to nebude? No, já jsem s tím tak trochu počítal. A neříkal jsem to nahlas, ale počítal jsem s tím, protože to hodnocení, jak jsme teď dneska dostali a minule, tak jsem věděl, že se tam někde pohybujeme. Jako, jo, a všichni ostatní jsou fakt úžasní a my jsme se tak trošku shodli i se Zdenkem, že jsme vlastně asi rádi, že to nebyl nikdo z nich. Tak. Že vlastně by to bylo takový, bylo by nám smutno jako, a cítili vyhodili, jsme se možná špatně. Místo mě Mariku Popskou, tak to bych asi zešílil. No tak to ještě, že si nezešíl. A když se podíváte zpátky, jak na ty přímé přenosy, tréninky, co bylo pro vás nejlepší a co naopak nejhorší? A jako z pocitů třeba? Třeba, záleží na vás. No tak z tanců to byl vals, viď, asi je nejlepší, protože... Ano, protože to byla srdcovka. To vals. Opravdu od začátku to Zdeněk cítil, strašně se mu to líbilo a říkal, vals musím zatančit, na ten se těším. Takže vals určitě vedl. Pak si myslím, že nakonec i ten slow fox, že vlastně ty standardní tance byly paradoxně lepší než ty latinský, což jsem si já na začátku třeba nemyslela, že to tak bude. No, přesně tak. A tisková mluvčí. A pro pány netanečníky bývá většinou nejtěžší, když si obují latinsko-americkou obuv, protože má vysoký podpatek. Jak jste se s tím zžíval? No, ještě se s tím zžívám. Já jsem se těšil, že si jedu sundat a musel jsem přijít sem k vám na rozhovor, takže jsem teď tady a zžívám to tak, že trpím. Trpím. No. Co vás teďkom budete mít vlastně volný dny, volný soboty, co vás čeká? Teď akorát v pondělí nás čekají nějaké povinnosti ještě po Stardanceový, pak určitě, pokud teda se odvysílá, doufejme, že ano, poslední díl, tak to až v prosinci, tak tam jsme všichni. Ano. Já se vrátím trošku víc k mateřským povinnostem a jinak ještě učím v taneční škole, takže možná ještě tam něco zvládnu. A Zdeněk bude točit, myslím, taky. Já budu točit a vrátím se k svojí práci doma a dodělám si konečně v bytě to, co potřebuju. No a prostě herectví a tohleto, no. Ale sem si, volat, si přijdu, si psát a... sem se přijdu podívat v sobotu, když vyjde ten přenos, tak se přijdu podívat. Přijdeme je podpořit naše kamarádi. Budeme se těšit. A kdyby to dneska dopadlo jinak, co bychom od vás příští večer viděli? Viděli byste valčík, na který jsme se teda mimochodem docela těšili, protože ano. To je podobný valzu, takže tam jsme si říkali, že když tohle to jako překonáme, tak ten valčík by mohl být jako dobrý, ale nevadí, my si ho třeba někdy zatancujeme jindy. Měla jsem mít krásný šaty, to mě teda mrzí, to mě trošku mrzí, protože ty šaty, ty by za to stály, ale to nevadí. Tak to mrzí rozhodně i divákům u televize. A kdybyste měli ostatním zbývajícím párům popřát něco do těch dalších kol, nebo co vůbec, na co se mají těšit, soustředit? Já teda jim přeju hlavně zdraví, to teda přeju úplně teď v této době nejvíc, aby mohli tak nějak jako normálně pokračovat v té soutěži dál a přála bych té soutěži, aby došla do konce opravdu bez jakýkoliv újmy, tak to přeju jim já. Já to samé. Ať se držej, ať jsou silný a zdraví. Tak moc děkujeme za rozhovor a za všechny tance, co jsme mohli vidět. Děkujeme. Děkujeme.